Číslo 10 má brazilský pretekár Alfonso Alvaro de Miranda Neto. Jazdí na 8-ročnom žrebcovi, opravdu Tadmus. Tak to je zda, že se ono záleží, když se k čemu dostane, že jo? Takže dneska jsou štíny. Potom jsem šel do ten cíl, ale ten vypadá, jak by to někdo. Tento jazdec čtyřikrát reprezentoval Brazíliu na olympijských hrách, z toho dvakrát získal bronzovou medailu v soutěži družstev, konkrétně v Atlantě a v Sydney. Tedy vždy v sedle Beluša Aspena, hanoverského, vynikajícího kartového koně. A Alfonso Alvaro předvedl svoje možnosti a svoje zkušenosti. Je to přibližně daleko nejlepší čas.